Čau, ukážu vám konečně jarní kolekci Starteru. Starter měl nějaký změny v kolekci, takže to nebude chodit úplně měsíčně, ale spíš tak bych to viděl čtvrtletně, nebo ještě uvidíme. Tento rok budou se odehrávat nějaký změny. Starter na ten rok nebude mít asi žádný už licencovaný žltovky, bude se držet svých kořenů a bude dělat vyvíjet spíš svoje nějaké inovace a bude trošku sahat do historie, třeba tady s tímhletím logem sám na hlavě. Jedno z prvních log, který Starter představil kdysi v 80. 90. letech, Speedy logo, tak to je takový throwback. Ale začněme něčím modernějším, to je tohleto pojetí starterovského loga takovým vytvarovaným plastem, takový 3Dčkový na A-frameu. Tohle to je teda takový lesklý bílý na černým. A některý jsou i matný, třeba tohle to je matný, zase na bílým. Žíhaná šedá, tady je zvláštní látka trošku, taková nějaká polyesterová asi, a se zlatým, navy se stříbrným, a tady máme potištěný kšelt trošku nějakýma geometrickýma tvarama, ta koruna je tady úplně už nylonová, pod kšelt semišovej. To jsou s menším logem, ne? Jo, tohle dvě mají menší logo. A jsou z takového jakoby nepopsatelného materiálu, takový hladěvčky umělý, příjemný na dotek. A tyhle ty jsou vlastně to samé v takových tmavých odstínech. Materiál fakt příjemný. Potom je tady něco podobného, ale to logo už není vystouplý, ale je to taková guma, jenom plocha. Trošku nevýhoda bude asi ten bílej podkšilot, který trošku budete špinit rukama. A pak je tady to Speedy logo, což je pro mě úplně radostný okamžik, že Starter začal konečně dělat to, co na něm lidi mají rádi. Je tady takový performance materiál, vypadá, že něco vydrží. A já mám dojem, že Starter na tenhle ten rok čekal, jo, i tohle to je celý nový, nebo spíš vintage, že Starter na tenhle ten rok chtěl udělat nějaký odolný materiály, který nevyšisujou, budou odvádět pot, vlhkost a tak dále, ale v tuhle chvíli přesně nevím, jestli je tady někde to použitý, každopádně na webu se to když tak dozvíte. Jsou tam nějaký kulatý kšulty, třeba tady tohleto, tenhle ten šedý maskáč s takovýmhle strepem, který je ale pružný, vlastně guma. Pak je tady takovýhle vintage baseballový style, kde ten kšilt jsem ještě neviděl, nebo dlouho jsem to neviděl, že ten kšilt není bicpaný, je to prostě jenom pravděpodobně tam je nějaký tvrdý papír. Určitě bych nedoporučoval s tím chodit na déšť, opravdu nevím, jestli tam něco je nebo ne. A mám si vyzkoušet na hlavu? Však? Ale to je dobrý. Jo, tady je to Speedy logo ještě na kulatém kšeltu, černým a bílým, to je klasika snapback, takže tam není problém. Na kulatém kšeltu je tady ještě tahleta koženka, taková přírodní vzorovaná vzor kůže, ale ta kůže je umělá. A je tady takovýhle látková přeska. A pak jsou tady ještě kulatý tyhle ty tři, zase nějaký trošku performance materiál a ten stretchový strapback, velký box logo vyšitý, a tady takový dresový materiál trošku s logem, který je tady vlastně nahoře, to je to samý, ale zmenšený, a tady takovýhle sucháč. A potom konečně se dostali ke klasikám, jsou tady jednobarevný i dvojbarevný vlastně ikon loga. Tady je koženkový kšilt, teplákovka na koruně a semiš ve spod kšiltu. Triple black, skvělý, to dlouho nebylo. Mám radost, tady je menší verze s koženkovým kšiltem. Jo, to je vlastně stejně řešený jak tohleto ten kšilt. A tady taky, kšilt zase koženkový, ale v šedivý barvě, a tady semiš. Tady je to samý, ale v tmavě modrý barvě. A tohle co? Klasika, asi mix vlny a akrylu, a k tomu na celé černý takhle bílá výšivka. Tak jo, tohleto a Mitchell nás názov dneska na shop. Doufám, že jste se dočkali a tady to se vám bude líbit. Čau.
Barevný kšeltovky tuto nový vlastně tým Arc logo, je tam klenbový název týmu a do toho malý logo. Taková klasika, máme tam snad všechny možný NBA i NHL týmy. A je možný, že některý týmy najdete ještě na e-shopu i s